všude bylo plno rámusu, kraválu a hluku, koně řechtali, psi štěkali, sloni troubili a lidi se mezi tím všelijak motali. No to vám byl cirkus. Přijel na náměstí, postavil se tam a na špičce stanu si rozsvítil nápis. Cirkus! Bude to! Pán v cylindru si stoupl na pódium, uhodil třikrát do gongu, dal si k ústům plechový kornout a spustil. Jen račte vstoupit do té boudy, podívat se na dromedáry. Uvidíte věci neslýchané, uslyšíte věci nevídané. Jako zlatý hřebík programu vystoupí světoznámý kouzelník Pincár. Prosím, tuš? Kapelníku, tušíš něco? Tak tuš! Ano, světoznámý kouzelník, který má za sebou, jakož i před sebou, mnohé senzační úspěchy. Našel čtyři vlasy děda vševěda, tří hlavy saní usekl všech pět hlav, naučil vodu téci do kopce a hada chodit po zadních. Samozřejmě nic z toho nebyla pravda. Kouzelník Pincál měl toho dne své první vystoupení a celý se třásl strachy, že něco pokazí. Když přišla jeho chvíle, vyběhl svižně do manéže a udělal parádní poklonu, při kterému spadl klobouk. Hned z něj vyběhli tři králíci a pan kouzelník smutně oznámil. První číslo se prosím z technických důvodů odkládá, avšak nyní uvidíte něco zcela mimořádného. Račte dávat dobrý pozor. Vidíte toho maltéského pinče? Pouhou zaklínací formulí proměním tohoto psíka v bílou laboratorní myšku. Tedy pozor, henniky, benniky, hrc, prc, šlus. A z maličkého psíka byl najednou velikánský dinosaurus. Trochu se rozhlédl a potom vykročil přímým směrem přes řady diváků k východu. Račte prosím prominout malé nedopatření, použil jsem omylem nesprávné formule. Mějte ohledy, prosím, já jsem teprve nedávno vychodil kouzelnickou školu a když jsme probírali proměňování, měl jsem zrovna chřipku, omlouval se kouzelník. Lidé se smáli a mysleli si konec konců, že to patří k věci. Jenom ti, co přesně přešel ten dinosaurus, ti se tak příliš nesmáli. Potom mělo přijít zmizení. Kouzelník se celý potil, protože měl strach, že když se nechá zmizet, že se třeba potom nenajde. Dámy a pánové, teď před vašimi zraky mizím. Pozor! Udělal pár kejklí svou černou hůlkou, foukl do vzduchu a najednou zmizelo všechno. Stan i s hrazdami manéž, šašek i cirkusová kapela. Jenom kouzelník zůstal. Trčel na svém místě, nechápavě se rozhlížel kolem a třásl se jako osika. Všichni lidé stáli, protože zmizely i ty lavice pod nimi. Kdo si hodil na kouzelníka vajíčko natvrdo a přilétl i kalíšek zmrzliny? Ozvalo se dokonce volání. Fuj! Velevážené publikum, já se omlouvám, řekl Pincál, když si oblízal tu zmrzlinu. My chceme cirkus, volalo však obecenstvo. Kouzelník se ošíval a vykrucoval. To je tuze těžké, prosím. Copak? Zaburácel v první řadě řezník Vosátko. Neumíš snad přičarovat cirkus zpátky? My jsme si zaplatili. Umím, prosím, jenže mám obavy, že přitom zmizím zase já. No a? Řekl Vosátko. Žádná škoda, stejně umíš pendrek. Jenže když já zmizím, tak potom Bůh ví, kde se octnu. Co je nám do toho, křičel řezník. Tak koukej dělat. Raz, dva. Pincál už na nic nečekal a rychle mávl rukou. No a bylo to tak. Cirkus se opět vrátil na své místo se vším všudy, ale kouzelník Pincál se rázem ocitl Bůh ví kde. Totiž Bůh ví kde. Ocitl se na jednom mráčku. Chvíli tam tak seděl, díval se dolů, jak se to na světě hemží a škrábal se za ušima. Nemohl si za nic na světě vzpomenout, jak se odčarovává z mraku na zem.
Opodále letělo letadlo a Pincál dal dlaně k ústům a volal: Halo, halo, pomoc, tady je kouzelník Pincál. Pí, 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 zapípal jako telegraf. A letadlo mu odpovědělo: Pí, pí, těší mě, tady OK 120, co chceš ty, umělče? A začalo kroužit kolem. Prosil bych odvést na zem, telegrafoval Pincál. Já musím být večer v televizi, mám tam dávat dětem dobrou noc. Dobrá, tak si nasedni na ocas. Jak prosím? Rozkroč mo ty hlavo, neslyšel jsi nikdy o Smolíčkovi Pacholíčkovi? Aha, já už vím, řekl šťastně Pincál. A ačkoliv měl veliký strach, odhodlal se ke skoku. Že k tomu nepotřeboval žádné čarování, ale jenom trošku šikovnosti, tak se mu to povedlo. Posadil se na ocas, držel se pěkně za křídla a v zatáčkách se správně naklánil. V televizi byl docela včas. Ještě se stačil nalíčit a upravit a už seděl před kamerou. Milé děti, aby se vám dobře spalo, přičaruju vám teď hlubokou tmu a velebné ticho. Abr, fabr, jak by ne? Mával čarodějnou hůlkou a v tu ránu se ozvala rána, udělalo se ukrutné světlo a potom se kdesi začaly sypat hrnce. Když to přestalo, objevil se zase na obrazovce špatně vyučený čaroděj Pincál a s tváří celou začerněnou zajíkavě vykoktal: Dobrou noc. Sluníčko svítilo a čaroděj Pincál si to vykračoval bílou silnicí do světa, aby se v něm přiučil, co v kouzelnické škole zameškal. Jenže slunce svítilo trošku moc a Pincál byl po chvíli celý utrmácený. A co? Řekl si. Jsem kouzelník nebo nejsem? Musím já se plahočit pěšky? Nemusím. Vysoukal z rukávu čarodějnou hůlku a začal si přičarovávat koně. Rybník, řeka, potok, tůň, ať je tady bílej kůň. No, trošku se mu to povedlo, ale nedocela. V tu ránu stál před ním kůň a bílý byl, to ano, jenže byl taky malý a dřevěný. Dal se s ním hrát šach, ale nedalo se na něm jezdit. Smutně zastrčil Pincál koníčka pod cylindr a šel dál pěšky. Netrvalo však dlouho a došel do vsi. Na kraji stál dům a vystala na něm velikánská koňská podkova. Pincál zaklepal, pozdravil a řekl: Já jsem prosím Pincál, čaroděj Pincál, Pincál k vašim službám. Žádné služby nepotřebuju, utrhl se na něj chlap Hromotluk. Já jsem koňský handlíř. Tak to se mi právě prosím hodí, zaradoval se Pincál. Potřeboval bych totiž vyhandlovat koně. Dobrá, tak ho přiveď. Nemusím ho vodit, povídá pyšně Pincál. Jsem přece nějaký kouzelník, ne? Udělal čáry máry fuk a vytáhl dřevěného koníka z cylindru. Handlíř se rozesmál. Tak ty si myslíš, že já ti stojím o tvého obyčejného dřevěného koně? Říkáš obyčejný, dřevěný? Víš ty, co se může stát do rána? Ráno ti třeba začne snášet zlatá vejce. No, vlastně ne, to je zase s tou slepicí. Chci říci, no zkrátka, nebudeš litovat. Já jsem čaroděj, dobroděj. Dobroděj? Uvídal jsi Pincál. Ale ano, ovšem, Pincál, jméno mi. Ale čaruju jen tak, že se děje dobro, rozumíš? Já vím, nevěřícně hučel handlíř. Čaroděj, to by dovedl říci každý. Nevěříš, dupl si Pincál? Tak a heleď. Vysoukal z rukávu čarodějnou hůlku, párkrát jí zkusmo zatočil a najednou vám všechno, co bylo na dvoře, začalo běhat pospátku. I ta taška, co před chvílí spadla z děravé střechy, skočila zase zpátky na své místo. No, udělal si handlíř.
tak já ti tedy toho koně vyměním. Pincál přestal točit hůlkou a všechna ta domácí havěť hned zase začala spořádaně chodit kupředu. A ta taška zase znovu spadla. Ale musíš mě přičarovat, řekl ještě handlíř, aby tuhle v té studni bylo trošku vody. Koňové nemají co pít. Pincál se naklonil nad studní, zahuhlal do ní pár čarovných slov a najednou vytryskl ze studně mohutný proud vody. Trošku jsem to přehnal, řekl Pincál a sušil si zmáčený klobouk. No, ale nevadí. Naučím tvé koníčky pít z vodotrysku. Pošimral koně čarodějnou hůlkou za uchem a koňové si hned způsobně posedali ke studni po psím způsobu, otvírali huby a spokojeně popíjeli padající proudy čerstvé vody. Potom si čaroděj s handlířem plácli a Pincál si odváděl pěkného grošovaného koně. Dal mu ještě napít, potom si na něj vyskočil a pelášil o kus dál. Jeli suchou, zapráženou silnicí, přesto však koňovi bez ustání kapala z ohonu voda a značila pěkně v prachu cestičku. Čaroděj však o tom nevěděl, neboť seděl na koni tak, jak se na něm obvykle sedává, a to člověk nekouká dozadu, ani když je čaroděj. Pincál začínal při té poklidné jízdě pomalu dřímat, tu však najednou jako když do něj hrom uhodí. Už toho mám dost, ozval se z ničehož nic kůň. Chci si odpočinout. Kouzelník udiveně vrtěl hlavou. Jak pak to, že mluvíš, koni? Nevzpomínám si, že bych tě byl očaroval. A nebo jo? Ale ne, řekl kůň. Já jsem totiž normálně vodník. No tohle. A kdo tě proměnil v koně? Já sám přece. Copak nevíš, že vodníci se často proměňují v koně? To teda nějak málo čteš pohádky. Pincál se přiznal, že moc číst neumí, o tomhle, že však už co si slyšel. Jenže, povídá Pincál, pořádný vodník se snad taky umí proměnit zase zpátky na vodníka, ne? Kůň pokýval hlavou. No právě, pořádný vodník. Ale jsem já nějaký pořádný vodník, když jsem se narodil v plaveckém bazénu v Podolí? No tak vidíš. Pincál pokýval soustrasně kloboukem. Hele, škemral kůň, a ty bys mě nemohl odčarovat, když jsi čaroděj. No, já to zkusím, slíbil Pincál. Ale kdyby se to nepovedlo a stala se z tebe třeba chaloupka na muří noze, tak se nesmíš zlobit. Já mám trošku mezery ve vzdělání. Pincál se postavil před koně, dělal před ním rozličné kejkle, div si ruce nevykloubil. Potom zaklepal koňovi na čelo a bylo hotovo. Z koně byla vodnice. Ani si nestěžovala, jelikož vodnice je jenom veliká řípa a ta si ovšem stěžovat nemůže. Čaroděj se rozpačitě poškrábal za levým uchem a zkusil to znova. No zaplať pámbu, řekl hotový vodník, až dímal si šosy. Už jsem měl strach, že to tak zůstane. Usedli spolu na mes, čaroděj řekl stolečku prostři se a trošku posvačili. A právě v tu dobu se za nimi vydal ten koňský handlíř. Běžel pěkně po mokré stopě a že měl rychlého koně, byl jim za chvíli v patách. Prokrindáčka, zděsil se Pincál, když zahlédl handlíře na obzoru. Ten hromotluk nás zase stíhá. Honem člověče, totiž vodníče, proměň se zase v koně, ať mu ujedem. Ale, řekl vodník, já se bojím. Pincál začal rychle dělat své kejkle, ale už bylo pozdě. Handlíř se přiřídil, popadl kouzelníka za ramena a třesa s ním jako s chrastítkem křičel. Přece jsem tě dostihnul, člověče. Já nic, já muzikant, totiž já kouzelník, prosím, blekotal vystrašený Pincál a hromotluk jej konečně pustil na zem, popadl jej za pravici, třásl mu s ní jako z hrušní a říkal, přišel jsem ti poděkovat, člověče, v tom dřevěném zvířeti byl kus zlata jak koňská hlava. No škoda, že ten koník má hlavu tak maličkou, no ale stejně, děkuji ti, děkuji, vzácný dobrodinče. Pustil tu vytřesenou ruku a zase odjel. Pincál nad tím jenom kroutil hlavou, tloukl se do ní pěstičkou a spílal si.
Já osel. Já osel. Tak ten kůň měl teda v hlavě zlato. A já vnímám piliny, piliny a piliny. I mlč, řekl mu něžně vodník. Nemáš zlato, ale vysvobodil si kamaráda. To snad je víc, ne? Pincál to uznal, podali si s vodníkem ruce a mašírovali dál. Čaroděj s vodníkem si to rázně vykračovali a zpívali si do kroku. A jak šli dál a dál, přestali si pomaloučku zpívat a nakonec i rázně vykračovat a už se jenom šourali a vířili za sebou prach. Poslechni, kdy už dojdeme k nějaké vodě? Ptal se každou chvíli Hastrman, ale Pincál nevěděl. Sám by se byl docela rád vykoupal. Široko daleko nebyla však ani loužička. Jářku čaroději, řekl nakonec uondaný vodník a sedl si na mes. Já už dál nemůžu. Jestli za něco stojíš, vyčaruj mi tady řeku. Pincál se chvíli rozhlížel, potom zavrtěl hlavou a řekl: Pane, kamaráde, pane, podívej, ukázal kolem. Všechny ty křepeličky a koroptve a zajíčkové by se utopily, kdybych ti tady udělal řeku. No to snad přece nechceš. Ne, to vodník opravdu nechtěl. A tak se radši zvedl a těžce se plahočil dál. A najednou povídá: Pincále, já ti mám nápad. Přičaruj aspoň létající koberec, ať máme pohodlíčko. Kouzelník se zastavil. Létající koberec, povídáš? Ne, to už není moderní, víš. Ale víš co? Já vykouzlím létající talíř. Zalistoval v čarodějné knížce, udělal hůlkou 3 kruhy a kouzlo se skoro povedlo. Jenom místo talíře přiletěl pekáč a byl ještě trošku mastný od pečeně. Ale hlavně, že lítal. Pohodlně se uvelepili a pekáč s nimi pelášil nad krajinou, ani neprášil. Vodník nedočkavě vyhlížel, kdy už budou u řeky či u rybníka. Viděl toho hodně. Pole a lesy, louky a továrny, silnice, křižovatky, mosty, dlouhé vlaky. Ale pořád nikde žádnou vodu. Dočkej času jako husa klasu, říkal mu pořád kouzelník. A opravdu dočkali se. Jen co přiletěl ještě jeden vysoký kopec a už se objevila pod nimi říčka. Namířili si to k ní tak nedočkavě, že místo ladného přistání zbuchli rovnou do vody. Vodník samo sebou šel hned ke dnu a už se těšil, jak si tam chvíli mezi kamením zdřímne. Jenže ouha. Namísto kamínků a oblázků válely se nad ně jenom děravé hrnce, dráty, prázdné plechovky a rozbité boty. Ke všemu byla voda ještě špinavá a podivně páchla. A na hladině plavaly leklé rybky. Vodník se spěšně vynořil, zacpával si nos a huňal. Tady já nebudu, ne, tady by každý vodník ubřel. Máš pravdu, uznal to čaroděj. Nastartoval zase pekáč a rychle letěli dál. Když kousek uletěli, vodník náhle zavětřil. Tady cítím vodu. Snesli se níž, ale žádnou vodu neviděli. Jenom velikánskou hromadu skoro nahatých lidí. Stáli na mačkání těsně vedle sebe a někteří si házeli míčem. Občas někdo ten míč upustil a tuto mlasklo, šplíchlo, cáklo a troška vody vystříkla vzhůru. Voda! Jásal opět vodník, ale dlouho nejásal. Zkoušel to všelijak, nikterak se však nemohl do té vody dostat. Nikde už nebylo místečko, kam by se vešel. Tohle je jezero, řekl světa znalý Pincál. Jenže je tady trošku moc lidí. Tady se, kolego, ani nepotopíš. S dovolením, cpal se mezi lidičky zelený panáček. Já jsem vodník. No a co má bejt? Ty jsi vodník, já jsem vodkbel, utrhnul se na něj kulaťoučký pán. A taky se necpu, povídá. No prostě opravdu to nešlo. Museli letět dál a doletěli až k rybníku.
snesli se na břeh, měkce přistáli a vodníček byl radostí celý tmavozelený. Voda, vykřikoval a křepčil. Voda je tady, pincále, hub do vody. A hned to také udělal. Voda byla v rybníce dosti čistá a správně mokrá a vodník s rozkoší plaval sem a tam, potápěl se, vyskakoval, dělal kotrmelce a proháněl půlce. No a když už se dost vydováděl a zrovna se chtěl začít zabydlovat, v nedaleké vsi to zatroubilo, přiřítilo se červené auto a hasiči měli u rybníka cvičení. Proto, zatroubil velitel, muži spustili hadici pod hráz a pumpa začala sát. Byla to pěkná, nová, silná pumpa. Vysála s vodou pár půlců i jednoho starého kapra, co už tam byl na penzi, a taky chudáka vodníka. Jak hasiči cvičili stříkání do dálky, vystříkli vodníka velikým obloukem a bylo to něco, co ještě nikdy nikdo předtím neviděl. Vodník letěl vzduchem jako vlaštovka. Pincál měl co dělat, aby jej dostihl a zachytil do pekáče. S vodníkem tam dopadl i kapr. Hodili ho zpátky do rybníka a pokračovali v letu. Tak já už nevím, smutně řekl pincál a opravdu nevěděl. Já chci vodu, naříkal vodník a začal natahovat moldánky. A potom konečně spatřili vodu. Spoustu vody, takovou ukrutánskou vodní hladinu, že jí nebyl nikde konec. Brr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 
pincál řádně přistane, skočil z pekáče po hlavě rovnou do té lákavé vodní spousty. No, panečku tedy, ten si dal. V cuku letu byl z vody venku, prskal na všechny strany a naříkal: "Pfuj, pfuj, pfuj, vždyť ono je to slané." No, tak to bude moře, zkušeně řekl pincál. A je tam taková obrovská ryba, no ta je ti veliká jako perníková chaloupka. Tak to je tedy velryba, řekl zase pincál. Já chci domů, dal se vodník do breku. Snadno se to řekne, ale trvalo to od toho moře pěkně dlouho, když pekáč letěl, jako by ho vystřelili. Konečně doletěli do známých krajin a jak tak plachtí nad jedním městečkem, uviděli dole chrátskou díru. Hemžilo se to v ní lidičkami, ale jezero to nebylo. Jenom si tam zatím kopali jámu na nové koupaliště. Poslechni, povídá vodník, co kdybychom jim s tím trošičku píchli? No proč ne, souhlasil pincál. Ale jestli si myslíš, že tě tu potom nechají cákat ve vodě, tak to si nemyslí. Co by dělali v novém bazéně za Strmanem? No ne? Vodník neříkal nic, jenom se potutelně usmíval. Tak tedy přistáli, trochu si zaházeli a zakopali, no a trošku jim také pomohla kouzelnická hůlka, to je pravda. A najednou byl bazén hotov. Zahrála kapela, napustili slavnostně vodu a nechali Hastrmánka trochu povyšplouchat. A potom vodník vyjevil ten svůj skvělý nápad. Příteli pincále, začaruj trošičku a zkus ze mě udělat plavčíka. No, prosím tě. Vida. A tentokrát se pincálovi kouzlo přece jenom povedlo. Jenom řekl kýndov, kýčvalb a už tu stál místo Hastrmana opravdický plavčík, jak má být. Opálený, urostlý, měl bílou čepici a chlupatá prsa. Jenom plavky mu zůstaly zelené a pořád mu z nich kapalo. No ale to přece u plavčíka nemůže vadit. Vyučený čaroděj pincál přebýval v opuštěné chaloupce a raději ani moc nečaroval.
sbíral léčivé bylinky, četl si horlivě v čarodějných knížkách, aby se něco doučil, a občas jen tak z cvičných důvodů zkusil trochu začarovat na plotně. Když se mu jednou oběd vůbec nepodařil, usmyslel si, že si vyjde do lesa a bude dělat kouzelného dědečka. No přece kouzelnému dědečkovi, tomu dá každý slušný člověk poslední svůj kousek chleba. Ještě se ani pořádně neproměnil a už narazil na houbaře. Či ničem nejedl, až od vaše na nohou držím, skuhral kouzelný dědeček Pincál. Nemáš tam, panáčku, koužíček chleba. Houbař sáhl do košíčku a podal Pincálovi řádný kus chleba se salámem. Tak, a teďka si můžeš něco přát, řekl Pincál, když pojedl. Já jsem totiž kouzelný dědeček. Ale teď já vím, povídá houbař. Já to hned poznal. Takže si můžu říct tři přání, co? Pravda, panáčku, tři. Tak teda to první. Ať tady na tom místě, co sedím, vyroste velikánský hřib smrkový. Maličkost, řekl Pincál a mávl hůlkou. V tu ránu se země pod houbařem začala bortit, chrout a nadzvedávat a moudná hřivý hlava pěkně rychle vyběhla vzhůru. Tak rychle, že skoprnělý houbař ani nestačil se skočit. Než se Pincál vzpamatoval a zatočil hůlkou zpátky, byl už hřib vyšší než ten nejvyšší smrk v lese. Houbař se batolil až nahoře na té hřibí hlavě, rozhazoval rukama a cosi křičel, ale byl už tak vysoko, že mu nebylo rozumět. Můžu to tak nechat, volal Pincál nahoru. Houbař sice cosi vyvolával, ale to už slyšeli jenom veverky v korunách. Pincál tedy nechal tak a šel dál. Brzy potkal Tlusťocha a ještě než začal se svojí průpovídkou, Tlusťoch už sám volal. Dědečku, nechtěj trochu buchet, jsou čerství, makový. Dědeček Pincál si pochutnal, poděkoval a řekl. Teďka, tlustý muži, můžeš si říct si tři přání a já ti je splním. Já jsem totiž kouzelný dědeček. Těší mě, já jsem Pírko, řekl ten těžký muž. První přání, prosím, bych měl, abych měl velikánskou hromadu peněz. Pincál pokrčil rameny a ohrnul nos, jako by mu to přání moc nevonilo. No, ale když slíbil, tedy splnil. Vrtěl hůlkou a hromada zlaťáků začala před Tlusťochem utěšeně růst. Když byla veliká jako krpčí kupka, Tlusťoch se blaženě usmíval. Když vyrostla jako hromada uhlí, Tlusťoch se usmíval ještě víc, ačkoliv mu už koukala z té hromady pouze hlava. No, a když byl kopec peněz veliký jako Milešovka, možná, že se Tlusťoch pořád ještě usmíval, ale už to nebylo vidět, protože už mu nekoukala samo sebou ani hlava. Tvé druhé přání, volal Pincál, ale z hromady se nic neozývalo. Jaké je tvé druhé přání, křikl Pincál ještě jednou do té hromady zlaťáků. Když nedostal odpověď, nechal to tak a šel zase dál. Za potokem na pasece málem vrazil do človíčka, který se tam proháněl se síťkou na motýly a chytal babočky a modrásky. Máš ty něco k šnětku pro chudého počestného, oslovil jej Pincál. Ale človíček v běhu pokřikoval. Vezmi si tamhle v možně, já teď nemám čas. Pincál si vzal z mošny jenom hašlerku, protože už byl docela syt. Konečně človíček chytil babočku a přisedl si. Jaká pak tři přání ti mohu splnit, nabízel se Pincál. Já jsem totiž kouzelný dědeček. Človíček se zasněně usmál. Kdybych směl prosit, tak zaprvé, abych lítal jako motýl. Může být, kývil Pincál. A človíček se vznesl a začal poletovat kolem. Křídla měl pěkně barevná jako dům. A co si račte přát dál, řekl Pincál, jenže človíček neodpovídal. Kromě křídel mu totiž narostl i sosák a sosákem se ovšem mluvit nedal. To jsem tomu zase dal, mručil si Pincál. Zdali pak já se jednou tomu čarování pořádně naučím. Ale jo, odpověděl kluk. Kde se vzal, tu se vzal kluk. To chce trpělivost. Já to znám ze školy.
A mohl byste mi, prosím, taky splnit 3 přání, ale k snědku já u sebe nic nemám. Ale i to víš, že ano, to víš, že splním, Kloučku, usmál se Pincál. Ale pověz mi, čím to je, že každý hned ve mně pozná kouzelného dědečka? Asi tím, povídá kluk, že jste si zapomněl v ruce tu kouzelnou hůlku. Pincál se ťukl do čela. A ta paměť. No dobrá, tak jaké máš přání? První přání, prosím, aby ten pán z toho hříbku mohl slézt dolů. Že mě nenapadlo, že on bude chtít dolů, podíval se Pincál a už čaroval. Stéblo bojínku vyrostlo rychle až k hřibí hlavě a houbař po něm sjel jako hasič po tyči. Za druhé si přeju, hlásil už zase kluk, aby ten tlustý pán se vyhrábal z toho zasypání. Vždyť by se tam mohl udusit. No, řekl Pincál jakoby nerad, ale přece jenom zakouzlil. Všechny ty zlaťáky se začaly měnit v listí a jak zafoukal vítr, listí se rozlétlo po lese a tlustý muž za ním, aby snad ještě zachránil nějaký ten zlaťák. A třetí přání? Já myslím, řeklo Klouče, že támhle ten pán má už asi toho lítání dost. A skutečně, už seděl na jalovci a vydatně oddychoval. Taky bych si prosím přál, aby mohl mluvit. A on už vám to potom řekne. Pincál odčaroval človíčkovi sosák a ten řekl své druhé přání. Já už bych zase radši chodil po zemi. Na to lítání jsem jaksi trošku těžký. No a potom už nikdo žádné přání neměl. Houbař s tím človíčkem si došli pro sekery, aby zdolali společně ten hřib a potom měli celou zimu bramboračku s houbami. Kluk si vylezl na toho plže, co vyrostl stejně s hřibem a uháněl na něm domů jako na lochnesce, aby byl včas k večeři. Tak a teď si já splním jedno své přání, povídá Pincál. Už abych byl doma v posteli. A to se mu taky povedlo. Jednoho rána zabouchali na perníkovou chaloupku 2 zbrojnoši a volali. Jménem jeho veličenstva našeho krále otevři, ať si živý nebo mrtvý. Živý, zaplať pánbůh jsem, povídá Pincál a vyhrabává se z peřin. Ale musíte člověka budit tak časně po ránu. Tady jde o tuze vážnou věc, řekli zbrojnoši, když jim Pincál konečně otevřel. Naše princezna, tedy jako královská dcera, je náramně smutná a hledá se někdo, kdo by ji rozveselil. Aha, to já znám, povídá Pincál. Tak to se musíte obrátit na hloupého Honzu, ten je na to odborník. Kde pak, řekli zbrojnoši, ten už tam byl a nepochodil. On byl jaksi příliš hloupý. No a když je hlouposti moc, není už ani tak k smíchu, jako spíš k pláči. Tak žádné vytáčky a pojď hezky s námi, musíš to zkusit ty. Moc se mu nechtělo, ale vrchnost je vrchnost. A tak tedy šel, i když věděl, že to jistě slavně nedopadne. Tak, pane čaroději, tohle je ona, ukázali mu na zámku princeznu. Nebyla ani moc hezká. Můžeš začít. A to s tím dřevákem, to ani neskoušej. S tím už tady pohořel hloupý Honza. Co teď? Co počít? Zkusíme to s tancováním, řekl si Pincál a dal se do tance. Tancoval tak mizerně, že by se mu všude od srdce vysmáli, ale princezna ani nehnula ústy. Nerozesmálo jí ani, když porazil trůn s králem, zakopl o žezlo a padl nosem rovnou do toho umývadla, co si v něm král šplíchal nohy. Jenom ukrutně zazývala a řekla, dej s tím pokoj, vždyť je to otrava. Pincál ustaraně přemýšlel, zda zná nějaké hodně legrační čarování, ale na nic kloudného si nemohl vzpomenout. Zkusil to tedy se zmenšováním. Řekl, minimax maximin.
A král se hned začal kvapem zmenšovat, až byl tak maličký, jako bývá král na šachovnici. Zrovna tak se zmenšila i paní králová a komoří. Nechceš si pohrát s tatínkem, řekl Pincál a postavil maličkého pana krále princezně na dlaň. Ale ta se neusmála ani trošičku. Mě to šimrá, řekla jenom znechuceně a postavila otce na stůl a mračila se dál. Pincál pokrčil rameny. Řekl Maximin Minimax. A všechny tři figurky zase vyrostly do správné výšky. Král seskočil se stolu a pohrozil Pincálovi. Se mnou si nezahrávej, sice budeš o hlavu kratší. Provedu, řekl Pincál. A rázem se zmenšil právě o výšku své hlavy, čímž krále úplně popletl. Sám se tomu od srdce zasmál. Ale princezna nehnula ani brvou, ani čímkoliv jiným. Kouzelník přemýšlel, co by tak na ní mohlo platit. A tu si vzpomněl na jedno velice legrační kouzlo. Podívej se ven, řekl a otevřel okno. Na dvoře bylo boží dopuštění. Honili se tam dva psy, jenomže místo řádného štěkání dělali na sebe. Kráva, co se na to dívala, otevřela tlamu a zavolala. Kikriki! Koně u kočáru hlasitě mňoukali a husa do toho zařechtala jako gůl. Slepice volali hop, hop, hop. A kočka na zápraží k tomu zdatně kdákala. Tohle kouzlo se tedy Pincálovi parádně povedlo. I sám král se tomu srdečně zasmál. A paní králová, no ta se zrovna popadala za břicho. Jenom princezna na všechno zírala bez zájmu a když unuděně zívla, ozvalo se z ní Jej, pardon, řekl honem Pincál. To je prosím omyl, já jsem se spletl. Tohle to do toho kouzla nepatřilo, já jsem to jenom trošičku, hned to prosím napravím. Tohle snadno napravil, ale že by dokázal princeznu rozesmát, to tedy nedokázal. Tak to je tedy konec, řekl smutně pan král. Ta holka už se zkrátka nikdy nezasměje. Pincál se chvíli drápal v zarostlé bradě a potom nesměle řekl. Ještě o jednom způsobu bych věděl, ale... No tak dělej! No ano, ale přitom by se princezna musela, prosím, sama trochu hýbat. Cože? Sama? Ano, prosím, docela vlastní silou. A taky by se přitom s odpuštěním možná trošičku zapotila. Zapotila? Král málem padl do mdlob. Ale myslím, že by to pomohlo, přimlouval se Pincál. Král a králová dali hlavy dohromady, chvíli se radili a potom konečně kývli a přivolili k té neslýchané věci. Ať si tedy princezna jde s Pincálem a třeba se i trošku zapotí. Princezna šla a mračila se jako nebe nad Vysočinou. Musíš teď dělat všechno po mně, nařídil Pincál a rozběhl se a přeskočil voj. Potom běžel do zahrady a princezna zase za ním. Pincál si povyskočil, utrhl se stromu jablíčko a jediným pohybem z něj vykouzlil tenisák. Hop, křikl na princeznu a už si házeli. V běhu uškubl čaroděj dva veliké listy z královské palmy a přečaroval je na tenisové rakety a už si pinkali přes pavučinu. Když se jednou podařil princezně smeč, poprvé se trošičku usmála. No a jak potom ještě skákali do dálky, šplhali po palmách a cvičili na smrkové větvi jako na hrazdě, smála se princezna čím dál víc a začala dokonce trošičku výskat. A teď o závod. Kdo bude dřív u královského táty? Řekl potom Pincál a ostře vystartoval. Jenže si šlápl na vousy, upadl a už princeznu nedohonil. Ta přiběhla ke králi první, padla mu udýchaná do náruče, smála se na celé kolo a radostně volala Tati, já jsem vyhrála. Takže princezna se konečně smála a pan král zase z toho samou radostí brečel.
půl království Pincál nedostal, protože pan král celé království zrušil, udělal z něj sportovní klub a dal po celé zemi rozhlásit, že tréninky jsou v úterý a v pátek. Můžete se tam taky podívat. Třeba tam uvidíte princeznu na bradlech. To už byl zase Pincál dávno zpátky ve své perníkové chaloupce a hrál zrovna s kamarády trpaslíky Člověče nezlob se, když se za ním vypravil sám pan starosta sousedního města. Jak šel lesem, všechny smrčky mu uctivě salutovali a jeleni troubili tuš a veverky uhrabávali honem před tou vzácnou návštěvou koberec z jehličí. Jářku Pincále, začal starosta oklikou, v širokém okolí je o tobě známo, že jsi koncesovaný, skoro vyučený a docela šikovný kouzelník. Pincál na to moc nedal a rovnou se zeptal, cože od něj starosta chce. Inu, řádí nám v městě nebezpečná saň. Aha, já, sedmihlavá, no to já znám, řekl Pincál. Pane, pětihlavá, ona umí počítat jenom do pěti, víš, tak má jenom pět hlav, aby se mohla spočítat. No ale tedy škodlivá je až běda. Já vím, pokýval zase Pincál hlavou, jako by věděl opravdu všechno. Musíte jí krmit princeznama. Zase ses netrefil, zavrtěl hlavou starosta. Tahle ta saň princezny nerada. Požírá nám pekaře, komeníky a ševce. A to je, musíš uznat, ještě mnohem horší nadělení. Což o princezny. Bez těch by se konec konců město docela dobře obešlo. Ale jak pak se máme obejít bez komíníků, ševců a pekařů? Víš ty, jak je to těžké pořádně se vyučit řemeslu? Pincál se trošku začervenal a přikývl. No a tak jsem tě přišel osobně požádat, pokračoval starosta, abys nám od té saně pomohl. Když se ti to podaří, budeme ti všichni náramně vděční a za odměnu dostaneš, já vím, napověděl mu Pincál, půl města a paní starostovou za ženu. Ale ne, my jsme chudé město a paní starostovou bys ani nechtěl. Ale dostaneš za odměnu, čestné uznání. Dobrá, tak to beru, kýbl Pincál. Vzal si do kapsy čarodějnou knížku a šel hrdině na tu saň. Nebydlela v jeskyni, jak mívají saně ve zvyku, nýbrž v docela pěkném domku na předměstí. Ten domek měl pět oken a z každého okna koukala saň jednou hlavou. Taková to byla nobl saň. Jak se tak Pincál rozhlížel po městě, viděl všude vyzáblé, otrhané lidičky, jak si to šlapou po ulici bosy, ačkoliv už začínalo mrznout. Vidíš, povídá starosta, máme už tak málo ševců, že musíme chodit bosy. A cože jsou ty lidičky tak vyzáblí a vychrtlí, divil se Pincál. No jak pak by nebyli, když nám zbyli jenom dva pekaři a ti nestačí péct už ani pro mě. A ještě taky byli všichni ti lidé pořádně prokřehlí zimou, protože neměl kdo vymetat komíny a s nevymeteným komínem samo sebou kamna pořádně nehoří. Tak se do toho pustíme, řekl odhodlaně Pincál a zalistoval v čarodějné knížce. Likvidace saně více hlavy, to máme kouzlo číslo 13, stránka 5. A hrome, zhrozil se najednou. Stránku 5 mi zrovna snědly myši. Nedá se nic dělat, já to zkusím z paměti. Chvíli upřeně hleděl na saň a potom mocným hlasem zvolal. Čaruju, čaruju báň, ať je pod ní saň. Báň sice spadla a byla pěkná, měděná, jenže spadla zrovna na Pincála a saň se tomu z těch pěti oken jenom pětkrát zasmála. Pincál pod tou bání cosi huhlal, nebylo mu však rozumět. Starosta honem zavolal četu klempířů, aby čaroděje z té báně vysekali. Takhle to nepůjde, smutně kroutil hlavou Pincál, když byl zase na svobodě. Já zkrátka nějak na ty čáry nejsem. Poslechni,
řekl mu starosta. Říká se přece, že chytrost nejsou žádné čáry. Co kdybys to zkusil s chytrostí? Pincál řekl, že to zkusí. Podíval se na jídelní lístek, co byl vyvěšený na rynku, a tam bylo napsáno, že k příštímu obědu má mít saň ševce. Šel tedy za ševcem a chvíli s ním šuškal. Když potom švec kráčel na tu svou smutnou poslední cestu, celý v černém, lidé se náramně divili, že není ani moc smutný a že si dokonce vesele píská. Tak pojď, řekla saň. Oblízla se a slupla ševce jako malinu, totiž chtěla ho slupnout. Sotva se ho však pořádně dotkla jazykem, už byl zase švec venku, smál se na celé kolo a saň všemi pěti hrdly zoufale křičela, jako by na nože bral. Dobře si mi poradil, děkoval švec Pincálovi, abych si pobral do kapes všechna šídla, co mám. Ono takové šídlo ani v pytli neutajíš, natož potom v dračí tlamě. Ševce už nechci ani vidět, vřískala saň. Okamžitě mi přiveďte komíníka. Tedy ji ho přivedli. Nejprve mu ovšem Pincál dobře poradil, aby si vzal do kapsy tu nejpichlavější kominickou štětku. Saň ani nestačila zavřít tlamu a už ječela, jako kdyby polkla ježka. Ostatně ten kominický ježek je ještě větší a mnohem pichlavější než ježek obyčejný. Kominíky už nechci ani vidět, vztekala se saň. I hned mi přijeďte pekaře, to je snad jediné, co se dá ještě jíst. Šli tedy pro pekaře. Nezapomeň si vzít do kapsy hodně kvásku, poradil mu zase Pincál. Sotva se ocitl pekař v dračí tlamě, hned rozdělal kvásek a že byl dobře rozdělaný, vykynul tak z čerstva, že saň ani nestačila pekaře spolknout. Vyskočil čiperně ven a spolu s Pincálem i starostou se smál, jak se všechny ty dračí papuly nadouvají a nadýmají, až skorem málem praskly. A teď se Pincál saně zeptal. Tak co, budeš jíst ještě pekaře? Mluvit nemohla a tak jenom zakoulela očima a zakroutila všemi pěti hlavami, že jako pekaře už nechce ani vidět. A komíníky taky ne, zeptal se zase Pincál. Saň horlivě kroutila hlavami, že ne. Potom se jí ještě ptal na ševce, kuchaře, klempíře a zámečníky a saň stále slibovala, že nic takového už chtít nebude. Dobrá, řekl Pincál závěrem. Slibuješ tedy, že budeš jíst pouze a výhradně schnilou zeleninu, kterou už hokinář nemůže prodat, a padavky, co už nejsou ani na mošt. A když to saň kývnutím svatosvatě slíbila, teprve jí odčaroval ten kvásek. Slávy potom bylo ve městě jako o posvícení. Pekly se koláče, hudba hrála a Pincála nosili vděční občané na ramenou. Když ho zrovna nenosili, vykračoval si pyšně po městě a saň, která teď byla úžasně poslušná, chodila za ním spořádaně jako psík. Zrovna když si to tak s tou saní vykračoval a lidé ho uctivě zdravili, přijel do města cirkus Budeto. Nazdar, Pincále, přivítal se s ním principál, že jsme tě konečně našli, půjdeš zase k nám? Pincál řekl, že rád půjde, ale kouzla, že dělat už nebude, protože se mu to ne a nedaří. Za to jsem se ale naučil dělat krotitele, řekl a dal znamení saní. Ta se hned postavila na zadní, začala poslušně panáčkovat a kroutila hlavami na všechny strany. A tak tu důkladně skrocenou saň vzali sebou do cirku a jezdí s ní teď po všech městech. Z Pincála je zdatný krotitel šelem a nemá už ani tu hustou bradu, ani špičatou čepici. Jenom tu kouzelnou hůlku si ponechal. Co kdyby někdy přece jenom potřeboval?